Hezký den, milí diváci. Dnešní povídání si rozhodně nenechte ujít. Vítám ve studiu nádherného, moc šikovného léčitele, Pavel Živčov. Pavle, ahoj, buď u nás vítán. Ahoj. Teď nevím, jestli jsi myslela šikovného, jako jak fyzicky vypadám, anebo co umím. Určitě, co umíš, a fyzicky taky moc dobrý. Taky to jde. To mám radost. Ale jestli ti to nevadí, my se dneska budeme povídat hlavně o léčení. Dobře. Pavlíku, buď v nás vítám v Praze, v pražském studiu. Podle příjmení lze odvodit, že jsi ze severu, ze severní Moravy, viď? Jsem. Tam jsi i vyrůstal. Ano. A prosím tě, prozatím, kdy se v tobě začaly projevovat náznaky léčení, nebo vůbec jako schopnosti léčení? To bylo v dětství. A to jsem si vybavil teď, když se mnou mluvíš, mám z toho už si kůži. To bylo v dětství. Já jsem pomáhal svému kamarádovi, který měl problém s kolenem, nějak spadl blbě, a mně to přišlo, že mám něco udělat, já jsem to udělal a jemu to přišlo. Pak byl druhý, který něco dělal a propichl si prst drátem, tak jsem mu to taky vytáhl a to se mu holilo. A pak jsem na to zapomněl. A připadalo mi to normální. A řeknu ti, proč mi to připadalo normální. U nás v rodině bydlela prababička moje. A ona tenkrát měla už něco přes 80 let. 80 let kdysi, to byla stařenka. Dneska 80, to je ještě mladice. No a ta babička, když dělala bramborové placky, tak si vylila na ruku rozpálený olej. A já jsem teď měl úplně hruzu a teď, že telefon a budu volat. A ona říká, Pavlíku, ne, to ne. Já říkám, Ježišmarja, to nemůžeme, to ti sleze masov. Ne, to je dobrý. A vzala noviny a teď si zabalila tu ruku do těch novin. A ona říká, Pavlíku, mě pomůže pambu, já nepotřebuji doktora. A já jsem měl tu hruzu a teď si říkám, to prčic, tak zavolám rodičům a ona to nechce, tak počkám, přišli, maminko, prosím tě, babička si. A ona, já vám nic nebudu ukazovat. A za týden babička to sundala, ona jim předtím si to sundala, ale za týden jsem to viděl a ta ruka byla v pořádku. A samozřejmě, že jsem na to zapomněl a vybavil jsem si to teď, když o tom mluvíš. A když jsem to tak, nikdy jsem netušil, že mám nějaké schopnosti, ale v roce 2010 mě moje kamarádka řekla, že do Česka přijíždí nějaký doktor Erik Pirl. A že mě naučí, nebo koho, každýho naučí léčit. A já jsem se neptal, kdy to je, kde to je, kolik to stojí, akorát jsem mi řekl, kam mám poslat peníze. Já tam chci jít. Tak ona mě to řekla, pak jsem zjistil, že to bylo celkem dost peněz za ty 4 dny a já jsem tam jel. A možná, že si lidi budou pamatovat, že ten Erik tady byl, nebo možná tady ještě jedí, ve studiu, nevím. Já se s ním měla rozhovor, myslím, že jeden nebo dva. A on tam učí ty lidi, aby začali vnímat tu energii, aby začali s tou energií pracovat. On to nazývá rekonektivní energie. A druhý den to už uměli všichni, už všichni to cítili, kromě mne. Jsem říkal tolik peněz a nic. A nic jsem necítil. A k večeru si říkám, to musí být ono, protože co by to bylo, to, co cítím, když ne ta energie? A cítil jsem to. A jako hodně dobrý pocit. A teď jsem si říkal, a co s tím budu dělat? No radši nic. Tak jsem s tím nedělal nic. Ale když jsem jel vlakem domů, tak jsem měl telefon, volala moje kamarádka z Ostravy, která několik měsíců, když mluvím několik měsíců, tak mám na mysli možná 9, možná 10, možná 11, měla obrovské bolesti zad, páteře. Nebyla schopna sedět, ležet, chodit, jenom měla takovou klekačku na té klekačce, klečela to, tak byla schopna zvládat, téměř nespala. A teď mi říká, prosím tě, ty musíš okamžitě ke mně jet, protože proč jsi mě neřekl, že tam jedeš za tím Erikem? No, protože ty jsi nezná Boh a takovým věcem nevěříš. Ne, já jsem ho viděla v televizi, musíš okamžitě přijet. Tak já jsem z toho vlaku šel k ní do kanceláře, večer jsem přišel a ona říká, tak mě pomož. Já říkám, tak dobře, nemusím se vnucovat, sama to po mně chce, tak si to vyzkouším, jestli to funguje nebo ne. A ta kamarádka si lehla a já jsem dělal přesně to, co jsem se naučil.
A byl to velice příjemný pocit, když jsem cítil tu energii, jak to probíhá. A jsem si říkal, no jo, ale ty tam nebudeš dávat žádné svoje myšlenky, Pavle. Nedávej ten žádné myšlenky. Ona už močí zavřené, tak si polož hodinky, abys viděl, kolik je hodin. Máš držet 40 minut, tak to abych dodržel těch 40 minut. A teď už mě bolely ruce a už jsem je nechtěl, už mě to nebavilo. A 40 minut ubělo. A teď jsem si říkal, co bude. Říkám, Silvi, dobrý konec. A ona vstala. A říká, no, je to výrazně lepší. No tak jsem měl takový příjemný pocit z toho. A já říkám, ale mě učili, že to musí třikrát probíhat, tak ještě musíme dvakrát. A ona říká, jo, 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 ještě jo. No a asi za dva dny se mi dával taky to rekonektivní léčení a to už vstala a už se takhle rozvalila a už jako bára v pohodě a už. Tak jsem si říkal, do prčic, to je fungující, to je něco úžasného. A pak jsem jí řekl, že musím ještě po třetí, protože mě to naučili, že to mám dělat třikrát. Tak jsem, a ona, to už není třeba, to už nepotřebuje. Já říkám, ne, potřebujeme, tak jsme to dělali po třetí. A najednou mě přišlo, že to je super, že jí to pomohlo. Ale my jako lidé máme svobodnou vůli. To znamená, nemůže někdo jako já někoho uzdravovat, protože on se má uzdravit sám. Tak jsem jí to řekl, ať přijde na to, proč je v tomhletom stavu, ať se jí to neopakuje. Ona říká, to já jsem v dobrém stavu, to už se nebude opakovat, to já jsem už v pohodě. Protože takhle se cítila, že? No já jsem za pár měsíců odjel do Austrálie. Na Silvinka asi za dva měsíce psala maila, že jako je špatně, ojhej, jestli pomůžu. Tak jsem jí dal kontakt na kamarádku a ona jí v tom pomáhala. Takže hned na poprvé jsem věděl, že tuhle tu možnost máme všichni. Každý, i ty máš. Všichni máme. Jde jenom o to, jestli tomu věříme a jestli s tím chceme pracovat. Já jsem tomu uvěřil a chtěl jsem s tím pracovat. Pak jsem pár lidem pomáhal, když mě o to poprosili, protože to slyšeli, tak pojď nám pomoct. Tak jsem jim pomáhal a viděl jsem, že to je naprosto funkční. Ani jednou se mi nestalo, že by někdo neměl výsledky. Můj tatínek a maminka, to bylo před 10 lety, to znamená v roce 10. Tatínkovi bylo 79 a mamince bylo o 7 méně a já jsem je léčil. Okamžitě měli výsledek, jeden i druhý. Jak jsem přijel za 3 týdny, byli zase takový a zase byl výsledek. A po 4. mě řekli, Paviku, my už to nechceme. Já říkám, proč to nechcete? No, protože nám to hodně pomůže, my máme radost a pak se nám to zase vrátí. Já říkám, no, protože vám říkám, že musíte změnit způsob myšlení. To je mimo. To už nejde. To si nedovedu ani představit, co to je změnit způsob myšlení. Mm-hmm. Jo? Takže jsem říkal, dobře, ale teď tatínek měl vážné zdravotní problémy. On má jenom jednu ledvinu a druhá byla v zánětu 88 let. Tak jsem tu možnost použil i na dálku. Bez jeho svolení. A funguje to i tak? Jo, s perfektním výsledkem, ale to jsem si dovolil jenom proto, že to je můj tatínek a moje maminka a oni by si o to nikdy neřekli. Jinak bych to nikdy neudělal. Funguje to i na dálku. Já jsem, když jsem měl na tu gošárnu před těma několika měsíci, tak jsem předtím měl telefon od svého známého z Ostravy, Aleše, a Aleš mě volá a říká, Pavle, já ti musím něco říci. Já říkám, no, poslouchám tě. Já si chci říct, že ty jsi nejlepší léčitel na dálku. Ale jak jsi na to přišel? A on říká, no protože my jsme se dlouho neviděli. A pamatuješ si, než jsi odjížděl z Moravy, tak ty jsi mě léčil na dálku. A říká, no to si pamatuju, a co? No a říká, můj zdravotní stav tenkrát se zlepšil o 30%, ale už má silnou cukrovku a špatně vidí. A on říká, a říkám, no a proč jsi mě to nezavolal, proč jsme s tím nepokračovali? A on říká, a mě to tak stačí. Každý máme nějaké nastavení. To mě tak stačí. On to nepotřebuje víc. Jemu to takhle vyhovuje. A teď vám řeknu, jak to funguje, jak my to máme nastavené. Jak, když jsem si ověřoval na sobě, že myšlenkama formujeme své tělo, tak jsem zjistil, já jsem měl asi 110 kilo, že ten pupek opravdu nechci nosit. A teď, jak to udělat? Tak těma myšlenkama, no tak dobře. Tak jsem těma myšlenkama, moc mě to nešlo, potom si říkám, počkej, ale co to je myšlenkama? Myšlenkama to je, že se musím vidět hubený. To se musím vidět bez toho břicha. No dobře, ale taky mě to moc nešlo. A pak si říkám, no jo, vždyť já neposlouchám. Mě to říká, přestaň jíst tohleto, přestaň jíst tamhleto, změň to.
A jsem říkal, aha, tak to zkusím změnit. Tak jsem to změnil a ona tak kil šla dolů. A najednou jsem zjistil, že mám 89. A teď jsem se viděl a si říkám, ale já takový nechci být. Já chci přece ty hmoty mít trošku víc. A to vylezlo. A od té doby to má tak jako plus minus. No? A vždycky mě to řekne, to nejez nebo to jez. Ale někdy to poslechnu, ale často to neposlechnu. Často si tu bomboniéru celou najednou sjením. Hned potom mekáč. No, ale proto tady jsem, abych si to užíval, a ne, abych si to vyčítal. Nelituješ toho prostě. Ne, nelituju toho. Cokoliv děláme, máme dělat z radosti. Pokud to děláme z radosti, tak je nám třeba teďkom hned blbě, a druhý den se to zlepší. Nemáme si to vyčítat. Takže celý život KFC, McDonald, buček a čokoláda, nevěděl jsem, co je zelenina, trošku čas od času ovoce. Žádné zdravotní problémy. Žádné tabletky. V naprosté pohodě. Ale teďkom, jak jsem se rozhodl, že myšlenkama budu ovlivňovat své tělo, tak mně přišlo, že už bych nemusel jíst tolik masa a nejím. Jím asi o 2/3 méně masa a nepřijde mě to. Že bych neměl každý den tu 1 až 2 čokolády a taky mě to nepřijde. A začal jsem jíst hodně ovoce. A přibývá, díky tomu mě přibylo hodně energie. Je to rozdíl veď ty stravy. Když jo. Jíš takovou lehčí a zdravou stravu, že přece máš víc energie, ne? Ano. A teďkom ti řeknu, jak to funguje. Cokoliv se rozhodne, že je pro tebe dobré, tak je pro tebe dobré. Cokoliv. Jestli se rozhodne, že asfalt z cesty je pro tebe dobrý, tak asfalt z cesty je pro tebe dobrý. Ale pozor. Nesmíš mít o tom pochybnost. A druhá věc, musíš ho jenom trošičku. To bych doporučovala. A tak to, diváci si to chcete vyzkoušet jenom trochu asfaltu. A tak to funguje s tím jídlem. My můžeme jíst cokoliv, protože my stejně nejsme živí z toho jídla. To je jenom jako, my jsme živí z ty pramy, která nás tady všude otáčí, která je všude. Ale my máme ten pocit, že máme z toho jídla. A můžeme jíst, co chceme, ale bacha na jednu věc. To tělo potřebuje zvládat to jídlo. A jedno tělo zvládne váhově 2 kila denně a některé tělo zvládne jenom 0,5 kila denně. Dát mu možnost, aby ono samo se regenerovalo. Dneska se už to ví, že nejlepší dieta je začít jíst kolem 10. 11. dopoledne a skončit v 16 hodin odpoledne. A mezi tím víceméně můžeš jíst, co chceš a v jakýmkoliv množství. Ale od té 16. hodiny až do té 10. do rana nic, aby to tělo to stačilo zpracovat. A pokud si člověk na to zvykne, tak ta těla jdou dolů a cítí se dobře. Pokud do toho ještě umí dát jednou týdně pust, tak ono to zase není tak tragické, když v 16 hodin přestaneš jíst, do toho dalšího dne to nějak vydržíš, přespíš se a pak se zbudíš a můžeš se zase najíst. To se dá vydržet. A ono to tělo se stačí samo regenerovat a potom je opravdu nedůležité, co jíš a nebo nejíš. To mám vyzkoušeno. Pokud jsem 60 let nejedl žádnou zeleninu a žil jsem v pořádku, tak co mě někdo bude vykládat, že ji potřebuju? A jedl jsem jenom ten buček, to maso a to kuře a já nevím co. A dokážu si představit, že máte v rodině velký a silný kořínek. Protože no, co jsem slyšela o té dlouhověkosti, tatínkovi 88, měl si prababičku. Já si myslím, že je to hodně o tom, jestli prostě máš dobrou genetickou výbavu, prostě silné kořínky, jak se říká, anebo ne. Alžbětko, já ti řeknu, co si o tom myslím já. Když mě bylo 40, tak jsem byl v takovém fyzickém a psychickém stavu, že jsem přišel z práce a lehl jsem do postele a neměl jsem sílu. Pořád jsem měl rýmy, anginy, chřipky, já nevím, co všechno. Ty jsi nejedl žádné ovoce, jenom bůčky. No vidíš. A to šlo dál. Najednou jsem nevstal z postele, páteř. Ale vůbec jsem nechodil, nevstal jsem, fyzicky jsem nevstal z postele. A teď pan primář v Ostravě mi řekl, chlapče, jsou dvě možnosti. Operace, anebo si najdeš něco jiného. Já jsem nejlepší tady. A v 50% jsem neúspěšný. Ale vím, že existují jiné možnosti. Hledej. Já jsem hledal. A když se mě narodila dcera ve 43 letech, jsem měl dceru, tak jsem opravdu nestal z té postele. A tak jsem si říkal, do prčic, a jako jasně nebudu chodit nikam? Já budu na vozíku? Já to nechci, já to chci změnit.
No a začal jsem to měnit, že jsem začal měnit myšlení a během roku, dvou let to bylo dobrý a podívej se od té doby a já můžu dneska přenášet pytle s cementem, já můžu stěhovat nábytek. Protože to je opravdu jenom v té hlavě. Nikde jinde to není. Je to tak. Takže je důležité, teď to říkám, je důležité, co jíme, protože je důležité i to, co naše tělo dobře zpracuje. To je jediná zásada. To mám vyzkoušené. To jo. Prosím tě, ty jsi byl od malička věřící? Já ti řeknu, jak to bylo u nás doma. U nás doma to bylo tak, že babička byla věřící, tatínek byl ministrant, maminka taky byla věřící, ale u nás doma se nikdy nemluvilo ani o Bohu, ani o Ježíši. U nás doma se nikdy o těch věcech nemluvilo. My jsme čas od času zašli do kostela a já jsem měl pocit, že něco je. Takže když jsem byl... Ale babička věřila Boha, jinak ano, by... ale doma jsme nemluvili. Doma o Bohu nemluvila, ani o Kristu nic nemluvila. Že to bylo za doby normalizace možná... Ne. U nás se prostě o těch věcech nikdy nemluvilo. A maminka je evangelik, tatínek je katolik, takže já mám jedno dítě katolika a druhé evangelika. Katolika mám, protože byla doba normalizace, jak říkáš, a nemohli jsme jít do kostela okřtit, tak šel tatínek s babičkou od mé ženy a dcera se narodila už v tomhletom režimu, tak už jsme mohli normálně do evangelického kostela. Takže mám děti různé, katolika a evangelika. A je to naprosto jedno. Určitě. Já se ptám na to, že vlastně ty se hodně obracíš na Ježíše, Maří Magdalenu, Panenku Marii nebo prostě Mistryni Marii. To přišlo jen tak z čistého nebe. Asi babička ti to nepředala. Ne, to mě nepředal vůbec nikdo. To přišlo tady z té knihy. Můžeš ukázat? Můžu ukázat? Ano, ráda ukážu. Kurz zázraku. Já jsem předtím nikdy nevěděl, ani jsem nepřipouštěl teoreticky, že by byla možnost být ve spojení s nějakou bytostí, která nemá tělo. Kurz zázraku jsem začal studovat proto, že jsem měl... A to jsi si koupil tady v Česku? Ano. Normálně v knihkupectví? Ne, tak já to řeknu popravdě. To jsem si nekoupil, to jsem dostal od kamarádky. Ale dá se to koupit normálně v knihkupectví? Někde na internetu si to dá objednat, protože jedna paní, co to chtěla studovat a byla ve velkých problémech a neměla ani na to, aby si tu knihu koupila, tak volala toto nakladatelství a říká, víte co, každý týden nebo každý měsíc mi pošlete stovku a poslali tu knihu. Ona to začala studovat na té bázi. To je ta kniha tak drahá? Já nevím, kolik stojí, kolem 500. Mm-hmm. Ale ta paní neměla vůbec žádné peníze. Rozumím. Jo? Takže to fungovalo. A v těch depresích, jak jsem byl a neuměl jsem si pomoct a už jsem nemohl, tak mě kamarádka, já mám v Polsku, v Opolí mám kamarádku, která už to prostudovala a říkala, začni to dělat. A říkám, no a proč? No, protože to změní tvůj život. Já říkám, a jak to tam probíhá? No tam je 365 lekcí. Já říkám, a už nepokračuju. Už nepokračuju. Já nemám čas. Celý rok jednu lekci. Každý den jednu lekci. Já nemám čas. Já potřebuju zázrak hned. A odmítal jsem to. 3 roky jsem to takhle odmítal. A když jsem spadl úplně, už jsem nevěděl, co ze sebou, tak jsem to začal studovat. Ale studoval jsem to tím způsobem, že tenkrát se akorát, ta synchronizace, se objevil Rafał v Polsku, který to dělal na internetu každý den jednu lekci, tak jsem s ním absolvoval každý den jednu lekci a začaly ty obrovské změny. A pak jsem si začal uvědomovat, že existuje něco mimo fyzické tělo, no a začal jsem to cítit. V určitém momentu jsem cítil Ježíše, jsem cítil Marii, Maří Magdalenu a Saint-Germaina. A kdykoliv chci a dám pozornost, tak se napojím. Kdykoliv chci, dám pozornost, tak si s nima můžu popovídat. Ale neprobíhá to tak, jak já jsem si kdysi myslel, to tak neprobíhá. To probíhá nějak, já to neumím popsat. Prostě probíhá to. Neumím to popsat slovy. Prostě přichází ti určité pocity. Jo, tak bych to řekl. Mm-hmm. Pocitově. Cítím jako emocema, mm-hmm. pocitama mm-hmm. si povídáme. Nepoužíváme slov. Mm-hmm. Pavlíku, v čem je ta kniha tak zázračná? Tu knihu napsala americká psycholožka Helen Schuckman. Proč ji psala? Ona byla psycholožkou někde v Americe na univerzitě, tady to je popsáno, a měla kolegu svého šéfa, který byl taky psychologem a taky učil na té univerzitě. A
viděli, že to nefunguje, viděli, že to jako je všechno na prd s prominutím. A řekli si, ono něco musí existovat jiného. A Ježíš si řekl, to jsou ty správné osoby. Nevěřící, materialisté, psychologové, správní. A teď začal komunikovat s tou Helen, která se tomu bránila, protože to bylo mimo její chápání. Najednou slyšela, najednou něco měla psat, ale poslouchala to, psala to. Ale protože s tím Ježíšem bojovala, těch 5 let to trvalo, než to napsala. Neměla souhlas, nechtěla to dělat, ale nakonec to napsala. Helen umřela a úplně tak tomu, co napsala, nevěřila. Pořád ten materialismus byl silnější. Hmm. A já jsem si kladl otázku, proč si Ježíš vždycky vybere nezna Boha? Protože já se omlouvám nevěřícím. Protože ti lidé pochybují a kladou otázky a bojují. A on se musí soustředit na to, aby provedl v nich tu změnu. Takže tady se 5 let soustředoval a popsal. To je perfektní návod, jak se dostat, tak jako já, ze stavu obrovských depresí, obrovských bolestí, myšlenek na samovraždy, do stavu takového, ve kterém jsem teď já. A jak tam je psáno, není třeba k tomu nic, jenom trošku dobré vůle. Já jsem celý rok s tou knihou bojoval. Já jsem pořád byl naštvaný, protože pořád mě to ještě nefungovalo. A proč mě to nefungovalo? Protože jsem tam pořád dával své zkušenosti z materiálního světa. A to začne fungovat tenkrát, když pochopíš, nepochopíš to, ale když tomu uvěříš, že existuje pouze láska. Protože Bůh je jenom láska, Ježíš je jenom láska a my jsme jenom láska. A teď mi řekneš, a podívej se tam, podívej se tam, podívej se tam, to je láska. A já ti na to odpovím, ano. Je to láska, protože oni tu lásku jinak projevit neumí. Kdyby to uměli projevit jinak, tak to budou projevovat jinak. A proč my žijeme v tom prostředí? To je jednoduché, abychom to zvládli. Čili, jestli tomu správně rozumím, je to nápor na ten rozum, je to opravdu náročný pro to ratio, který se brání tím, co má prožitý a tím jako ratio se může... Ratio se tomu, ego se tomu neskutečně brání. Ale poslouchej, teď ti řeknu zajímavou věc. Ano. Víš, kdo chce, aby šla duchovní cestou? Tam venku nebo tady vevnitř? U tebe, no. V tobě, no. Většinou to nejvyspělejší já, že jo? Duše. Zklamu tě. Kdo? Ego. Ego? No ego chce. Ego ti říká, Alžbětko, tady si to přečti. Tady se na to podívej. Aby ti za 3 dny řekl, no a na co ti to bylo? Na prd. Hrnula se z místa, jsi tam, kde jsi byla. Ale nic, ego řekne, Alžbětko, teďkom poznáš zajímavého člověka, ten ti pomůže, to bude bomba. A ty ho potkáš a teď s ním mluvíš. A teďkom najednou tomu rozumíš, si říkáš, to je skvělé, to je úžasné. A teď si změní svůj život. A za 3, za 4 dny ego říká, co jsi změnila? Nic jsi nezměnila. A strouhá ti mrkvičku, viď? No, ego tě tam dostává. A proto to má 365 lekcí. Aby ty změny probíhaly mimo tvůj rozum, mimo tvé ego. A ego začne zapasit. Mě v určitém momentu říkalo, ty se zbláznil. Se podívej, když vidělo, že dělám postupy, že už nemám ty deprese, že už mě je líp. Ty se zbláznil, to je sekta. Ty chceš být v sektě nějaký? Ne, já nechci být v sektě. Tak já radši tuhle tu lekci dneska už nebudu dělat. No jo, jenže to se ti nějak zhorší, ten stav. Tak se zase k tomu vrátíš, si říkáš, ale je mě líp. To je zajímavé, když dělám lekce, je mě líp, ale ego mě říká, že to je sekta. A tak si říkám, ne, už to mám vyřešené. Kamaráde ego, už to mám vyřešené. Já chci dojít v tomhletom životě do stavu, o kterém se mluví nebe. Do ráje. Já tam chci dojít. A ještě si pamatuju, jak jsem... Ještě mi řekni, ono vlastně to tvý ego se v průběhu toho transformovalo. Muselo si zvykat, že ty ho moc neposloucháš a že to chceš dokončit, že ho chceš trošku zkultivovat. Co se s ním stalo na konci toho celého toho procesu? Už neprská, nekřičí, že to nemáš. Jo, ona je pořád. Ona je pořád. No a tak... Já ti řeknu, co je ego. A vím to jenom proto... Dobře, už nemáš deprese, už jsi spokojený, jsi... V harmonii, ano? V klidu, v pohodě, v radosti. A tak co se stalo s ním, nebo kde je? Ne, pořád. Mm-hmm.
On je pořád, ale ona už ví, že si nemůže vyskakovat. že už to nevěřím. Já už těm bachorchám jeho nevěřím. Já už mu na to neskočím. Tak co teď dělá? Čím je zaměstnaný? To já nevím, já se ho neptám. Víš, kdo vytvořil ego? Kdo? My si ho vytvoříme sami. Protože kdybychom si nevytvořili ego, tak nemáme s čím hrát v tomhletom světě. My potřebujeme hru, my jsme přišli proto, aby to byla hra. A když jsem byl v těch depresích, tak to byla špatná hra. To jsem byl nešťastný. Ale když pochopíš... To jsi byl ten, který prohrává neustále, viď? Neustále jsem prohrával, ale psychicky jsem prohrával, protože jinak jsem byl nesmírně úspěšný. Co se týče práce, postavení, peněz, majetku, jsem byl úspěšný. Akorát psychicky jsem měl problém. No, tak proto to tě neuspokojovalo psychicky? No, o tom to je, že to tě neuspokuje. Protože když si to uvědomíš, že tě to neuspokuje, tak pak s tím začínáš něco dělat. Když si to neuvědomíš, tak máš pořád to. Ještě víc aut, ještě větší dům, ještě dál na dovolenou, ještě větší šatník, ještě. A to přece najednou mě to nedávalo smysl. Rozumíš, já jsem seděl, to si pamatuju, sorry, že tak mluvím. Já jsem seděl na záchodě ráno, ne? A teď jsem si říkal, dobře, tak barák už mám po rekonstrukci totálně, tady už není co udělat, to je v pořádku. Chata už je taky po totální rekonstrukci, to je taky skvělé. Na dovolené jsme byli a za měsíc jedeme zase k moři. V zimě pojedeme tam na ty lyže. A pak si říkám, do prdele, a co dál? A co dál? To přece nemůže takhle fungovat ten život. A proto bylo to rozhodnutí všeho se vyzbyt, najednou nemít vůbec nic. Já zopakuju to, co jsem řekl na Gošárně. Já jsem jel v roce 2017 v červnu ve vlaku a zřval jsem smíchy. Já jsem poprvé v životě ve svých 60 let neměl žádné klíče u sebe. Ani od bytu, ani od auta, ani od chaty, ani od garáže, ani od kanceláře, od ničeho. Proč? Protože jsem nic neměl, kromě toho kufru a toho notebooku a toho telefonu. Nic víc jsem neměl. To jsi všechno rozdal nebo? Prosím? To jsi všechno rozdal nebo prodal? Ne, o to jsem přišel, něco jsem rozdal a zbytek jsem přišel. To tak jako přicházíš, jo? Mm-hmm. Ale já jsem to cítil, já jsem tenkrát měl přítelkyni a ona říká, Pavle, my se musíme rozejít. Já říkám, proč? Ona říká, já nesnesu se dívat, jak ty se řítíš dolů. A ono se těžko vysvětluje, ale já tam musím. Mm-hmm. A je to z vyšších sfér? Ne, není. Alžbětko, není? To je... Nebo to řízený? Ne, to je svobodná vůle každého z nás. No to něco souhlasím, jiného. Souhlasím s tím, že jsem třeba už přišel na tento svět takhle připravený. Mm-hmm, ano, přesně tak. Souhlasím. Ale není nikdo, ani ten Ježíš, ani ta Marie, ani Bůh, který by mě říkali, co mám dělat, co nemám dělat. Tu hru jsem si vymyslel sám. Dobře, ale já znám lidi, co říkají, co křičí, já nechci o to přijít a stejně o to přijdou. A jejich vůle byla, že o ten majetek nechtěli přijít a stejně o to přišli. Já, tak to ti vysvětlím. Protože to bylo řízený? Ne. Vysvětlím, ne. Nikdo jim to nevzal. A když tvoje vůle říká, já nechci o to přijít a stejně o to přijdeš? Já ti řeknu, to je jenom pocit, že my něco chceme. Já dám ti příklady, dva příklady. Jeden materiální a jeden o životě. Byl jsem u jedné paní v nemocnici. Byla to rodina vzdálená a já jsem viděl, že ona umře. A já jsem s ní dělal věci, aby se dostala z tohoto stavu do stavu normálního. A ona po pár minutách říká, je Pavlíku, čau a to a jak se má. Já říkám, Evi, co bys chtěla? A ona říká, já bych chtěla být zdravá, já bych se chtěla uzdravit. A jsem věděl, že to není pravda, že ona to jenom mluví, protože chce, aby to, že lidi to chtějí slyšet. A řekl jsem její dceři po druhé návštěvě, říkám, prosím tě, budou svátky, běž tam za ní, protože ona ti umře. A říká, proč by umírala vždy, jako ti říkala, že chce žít. Nešla tam a maminka umřela. Protože my máme pocit, že něco chceme. Někdo chce dům. Hrozně chce ten dům, ten vysněný dům. On má takhle vypadat, ten dům. A má ho. Teď sedí v tom domě a si říká, do prčic, a co s tím domem. Já jsem ho v podstatě nechtěl. Mm-hmm. Ale to už lidé nepřiznají.
Spousta lidí je nešťastná proto, že nedělají to, co by dělat měli. To znamená, je spousta podnikatelů, kteří začali v roce 90, 92, 95, protože byli šikovní, byli pracovití, byli odhodlaní a takhle šli nahoru. A ta firma rostla a dneska jsou bohatí a nešťastní. Protože on nechtěl být podnikatel, on nechtěl být ředitel. On chtěl být jenom učitelem na základní škole a učit dějepis a češtinu. A tam by byl šťastný. Měl jsem jednou kamaráda, který to sobě měl a na to umřel. Že chtěl být tím učitelem a dělal toho ředitele. Zdravý chlap ve 49 letech umřel. Nic mu nenašli, nic. Bylo to rozhodnutí, už chtěl odejít. Dalo by se teda říct, že něco v nás může chtít naše ego, které to může mít přesně opačně, než si přeje to naše pravý já? Není první já, jsme my. To skutečně já. Já budu mluvit svými pojmy, protože každý má nějaké pojmy. Tak já řeknu svými pojmy, které mám. Kamera, skurzu za zraku. My jsme mysl. A vytvořili jsme si ego jako sparring partnera. A takhle nějakým způsobem žijeme. A protože v materiálním světě máme pořád pocit, že funguje to, co vidíme, na co si umíme šáhnout, tak neposloucháme své srdce. A to jsme my. Své srdce, to jsme my. A to jsou moje pojmy. Já bych velice nerad, aby to lidi brali, že to tak je. To asi každý uzná svoje. A mně to tak funguje. To znamená, že když neumím poslouchat sám sebe a když jsem měl neustále myšlenky, tak sám jsem sebe neposlouchal, tak věci nefungovaly. Když jsem začal poslouchat sám sebe, tak věci začaly fungovat. Já si pamatuju, jak jsem měl asi v roce 2012 nebo 2013, jsem přijel z Polska, bylo to krásné počasí před Vánocema, asi 14 dnů a vstoupil jsem do autosalonu a pan říká, budete si přát? A já jsem si říkal vnitřně, no nic si nebudu přát, protože nemám žádný peníze, ale to ti nemůžu říct, ne? A mu říkám, no tak jsem uvažoval, že bych si koupil Superba. A on říká, no já se vám podívám. A já říkám, no a než se podíváte, můžu si sednout, byla nová oktávka, můžu si do té, oh, tak jsem si sednul. A on přiběhl a říká, pane, máme pro vás připravenou Superba, můžete si ho. A já říkám, no jo, no. Ale já jsem chtěl, aby to byl 2 litr, to. A on říká, já se podívám, že se přiběhl. A říká, ano, tohle to všechno má. A říká, tak já vám to řeknu na rovinu. Já bych nechtěl mít auto dražší než 500 000. A on říká, pane, Superba za 500 000, to neexistuje. A říkám, no já jsem si to taky myslel. A říkám si, a mám muskrku. Přiběhl za 5 minut, říká, pane, já tomu nerozumím, ale já mám pro vás Superba za 500 000. A říkám, to není možný, nejlevnější stojí 750. A on říká, nějaké 2 slevy se teď nějak skumulovaly a můžete to mít, jestli to teď zaplatíte za... Já říkám, a já nemám peníze. A on říká, aha, a kolik máte? Já říkám nic. No dobře, ale vy jste SROčko, jo, platíte DPHčko. No tak si někde počte 100 tisíc a za měsíc vám finanční úřad platí DPH, máte auto zadarmo. Já říkám, co po mně chcete? A on říká, zálohu 20 tisíc. Já říkám, dobře, zítra vám přinesu tu zálohu. Přišel jsem tam druhý den, měl jsem 20 tisíc a říkám, ale můžu vám dát jenom 15. To jsem vytáhl teď z bankomatu, ale 5 potřebuju. Za 15 tisíc jsem měl toho Superba, už to potom řádně probíhalo, všechno to, ty splátky, a měl jsem nádherný vánoční dárek. A ty peníze jsem tenkrát neměl, protože jsem měl nezaplacených spoustu faktur. Takže jsem neměl fyzicky. Jak jsem udělal to rozhodnutí, tak najednou mě začaly ty faktury platit. Já jsem najednou ty peníze měl. Oni najednou začali přicházet. Ale poslouchal jsem srdce, protože jak jsem se rozhodl to koupit, tak srdce mě říkalo, kup ho. A mozek, seš debil, nemá zaplacené faktury, lidi po tobě chtějí peníze a ty si koupíš auto, magoře. A srdce, kup ho. Tak si říkám, umřu před postrany, anebo to udělám. Tak jsem to udělal. A to auto mě nic nestalo, víš proč? Protože ten Superb jezdil za asi 6 litrů nafty a ten Bavorák, co jsem měl předtím, jezdil za 11 litrů benzínu. A já jsem jezdil měsíčně asi 10 000 kilometrů. Takže rozdíl mezi naftou a benzínem mě každý měsíc uhradil splátky za auto. Až tak je to jednoduché. Jak se říká, co je přáno, to je dáno. Ale my o tom rozhodujeme. My o tom rozhodujeme. Nikdo o tom... To je... Bůh nás nemohl stvořit jinak než lásku, protože Bůh je láska. Nemůže nic jiného stvořit než to, co je. Tak nás stvořil jako lásku. Pavlíku, pojďme na chvilku zase podívat k tvému léčení. Ty jsi určitě zažil mnoho případů,
který si musel nějakým způsobem léčit nebo dát, postavit ty lidi na nohy. Co bylo tak pro tebe nejtěžší? Co je vůbec pro tebe nejtěžší léčit? Jaký formy nemocí nebo jaký typy lidí je těžký léčit? Mezi zázraky není rozdíl. Ty neděláš rozdíly? Je to naprosto jedno. Je naprosto jedno, jestli máš rakovinu, nebo tě jenom něco bolí. V tom není rozdíl. Jak to? No, protože to je jenom náš vymysl, jenom my tomu dáváme váhu. No dobře, ale někdo, kdo má silnou rakovinu, tak asi stojí trochu víc energie a on léčíš. To, ne, vůbec, protože já to neléčím, to stejně léčí Bůh. No to dobře, ale láska. Skrze tebe, ne? Skrze mne, s tím souhlasím, skrze mne. Já jsem udělal to rozhodnutí, že tomu člověku dopřeju. A na něm záleží, jestli to přijme nebo nepřijme. To léčení, když já už léčím, to léčení probíhá. To není možné, aby neprobíhalo. Ale jenom na tom člověku záleží, zda ho přijme. A ono probíhá, tak jak to učil Pyrrho, na úrovni mentální, duchovní, fyzické a emocionální. Vždycky. A jenom na tom člověku záleží, co si vezme z toho, co chce, co potřebuje. Pokud má rakovinu a nechce se jí vyzbyt, tak se jí nevyzbyde, ale zlepší se mu nálada. Cítí se líp, má větší radost. To už je jednak to probíhá. Jenže my jsme takoví, že my, když to nemáme přesně tak, jak bychom to chtěli, tak to nefunguje. Záleží, co chceme. Pokud to víme. Ale spousta lidí má dobré výsledky s tou léčbou, i když nechce, protože to nechce, to je jenom tak mluví, tak kecá. Mm-hmm. A spousta lidí nemá výsledky, i když chce, protože doopravdy to nechce pustit. Nechce, prostě už chce umřít, anebo chce mít. Kdyby se vyzbylo této bolesti, kam by chodilo? O čem by mluvilo? Co by ukazovalo? Trpím. Jsem nešťastný. Podívejte na mne. Nechodím. A bude to ještě horší. Já jsem měl, jak v té Austrálii jsem měl kamaráda Vaška. A Vašek říká, Pavle, já to mám blbý s tím kolenem. Mě to bolí, já nemůžu chodit s tebou. Já bych tak rád. Já říkám, a já bych ti dal léčení. A on říká, jak léčení? No víš, já jsem se tak naučil od toho Pyrrha, to tak jako funguje. A on říká, no tak zkus. Tak jsem mu dával to rekonektivní léčení v té Austrálii a on říká, ty fakt, je to lepší. No a druhý ten mě říká, je to špatný. Vůbec se to nezlepšilo. A si říkám, to není možné, a teď ho vyzkouším. A šli jsme, jak byly autobusové zastávky, tak já jsem viděl, předtím dole bylo nějaké místo, kam jsme chtěli dojet a bylo to dole, bylo si třeba dřepnout. A říkal, ty Vašku, kude, co to tam píšu? A ten Vašek si tak dřepnul, přečetl mě to, vstal. A říkám, a tam zase tam přišel. A říkám, co tvoje koleno? A on říká, co koleno? Já říkám, co tvoje koleno? Jaké koleno? Ježišmarja. Rozumíš? Mm-hmm. On se těší už na tu operaci. On se už na to těší. A tak to je u většiny lidí. Oni se už na to těší, oni to chtějí. Ten, kdo nechce tu nemoc, tak ji nemá. A já vím, že teďko mě budete všichni říkat, to není pravda. To tak nefunguje. Já chci být zdravý, já jsem nemocný. Funguje to tak. Jestli chceš být zdravý, tak budeš zdravý. Znám spoustu lidí, kteří se rozhodli, že budou zdraví a jsou zdraví. A znám spoustu lidí, co se léčí a pořád jsou nemocní, Uzdravit se je v rozhodnutí. První je třeba uzdravit mysl. Když se uzdraví mysl, můžeme být zdraví. Mm-hmm. Nikdy jsem nebyl v tak perfektní fyzické a psychické kondici, jak dneska. Ani když mi bylo 20, ani 30, ani 40, ani 50. Ono je to taky hodně o tom světle, které tebou prochází. Ty, když léčíš druhý, sám taky si léčen. Vždycky to tak je. Mm-hmm. To nemůže být jinak. Přesně tak. To nemůže být jinak. Ale to světlo prochází pořád. Akorát, že v tom momentu to jako víc dovolím. To světlo není, že by je teď přicházelo. Ona pořád přichází, pořád na všechny, všude, pořád přichází. Akorát my se teď soustředíme. A na čemu věnujeme pozornost, tak to se děje. Přesně. Já jsem se teď doslechl od nějaké paní doktorky Maslova. Mm-hmm. Ona říkala, že nejvíc prodávané tabletky jsou antikoncepce a antidepresiva. Mm-hmm.
To znamená, že spousta lidí má depresi. A to je něco, čím já jsem si procházel několik let. Byl jsem v takových sračkách, že jsem denně prosil Pana Boha, aby si mě vzal k sobě. Já jsem předtím chtěl spáchat sebevraždu, ale nevěděl jsem, jak na to. Tak jsem googloval, v Česku jsem nevygoogloval nic, ale na polském jsem vygoogloval 10 zaručených způsobů sebevraždy. První bylo zastřelení, ale v případě, že se vám to nepodaří, tak budou takové následky. Tak to jsem říkal, to nechci. Druhý bylo vzít nějaké jedy. Perfektní, ale když se vám to nepodaří, takové následky. Takže všech těch způsobů, jak jsem si prošel, tak jsem zjistil, že to je nesmysl, protože si ještě víc ublížím. Jo, to bylo jako žertem, si někdy dělal srandu. Takže to jsem pochopil, že neuteče před tou bolestí člověk, ale může to změnit. A protože já jsem se dostal z těch depresí a dostal jsem se ze stavu alkoholika těžkého a dostal jsem se ze stavu, že jsem nechtěl žít, já tomu rozumím. A protože jsem si prošel touhletou knihou, tak každý, kdo projeví zájem se změnit a budeme se o tom bavit a nechá se vést, nemusí proto nic udělat, jenom se nechat vést, nebojovat s tím, tak je nemožné, aby se nedostal z těch depresí. Je nemožné, aby nezměnil svůj život, je nemožné, aby nebyl zdravý. To jenom záleží na něm. Já jsem se naučil za těch několik let každého vést tak, že potom chce, tak se z toho dostane. Jenom je to jeho rozhodnutí, chci nebo nechci. To není moje zasluha. To prostě přichází, ty věci přichází. To není, že jsem mistr světa, nejsem mistr světa. Ne. To, co umím já, umí každý. Naopak, tím, že jsi se tím prošel, tak tomu rozumíš, znáš to, chápeš to, neodsuzuješ. Naopak. Když to umíš, je to brnkačka. Pavlíku, moc děkujeme. A těšíme se na příště, a co ti daří. A jsi šťastný a spokojený. Děkuji ti, Alžbětko, moc. Já jsem šťastný, jsem spokojený, pozdravuji všechny diváky a pokud by někdo měl zájem o nějaký kontakt, tak ho najde u vás. Přesně tak. Měj se krásně. Taky, děkuji. Ahoj.